Na Zahradě, tady řízek. Dneska je to pro nás veliký tour a jedeme tady aktuálně do Prahy na exkurzi do Microsoftu. Zajímavý na tom touru je, že mě čeká ještě absolventák a že budu muset odcestovat zpátky po své ose. Takže to bude hodně zajímavé. Vy jste byl plně informován o tomto výletě. Co očekáváte? Očekávám rozchody, přednášky, průvody a zase rozchody. Jedem do Prahy a musíme vymyslet, jak to udělat tak, aby jsme zase šli se svým přítelem na 2 minuty. To představí mě jako modelku, já jsem prostě neuvěřitelně škaredá, já nemůžu být modelka. Ale chtěla bych být modelka. A taky bych se vyspala s Johnny Deppem. Johnny Deppem, jo, s Johnny Deppem. No ale tak to je jasný, ale tak. No tak musíš se Scarlett Johansson. Víš, že já nechci dělat, ale Scarlett Johansson je boží. Jak si Johnny Deppa? Čau, vítám vás u dalšího videa, já jsem Kristý a tohle je Řízek. A to tam prostě nedá. Čau, přesně tak. Čím to bude trapnější, tím je větší pravděpodobnost, že to tam bude. Taková lesatá planeta a po toho zoomuje, že takhle. Dámy a pánové, v Praze se nacházíme v pravděpodobně nejbohatší oblasti Prahy, kde je tady spoustu významných firm. Jedna firma tam, jedna tamhle. Právě jsem zjistil, že se nacházíme v BB centru, což je vlastně místo, kde se tady hodně obchoduje, kde tady prostě probíhá business. Lidi ještě pokračují na exkurzi, ale já uspěchám na vlak, protože mám ještě absolventský koncert. Takže musíme urychleně se dostat zpátky do Chrudimi. Právě jsem dorazil domů, teď je na čase se okamžitě osprchovat, protože ještě musíme na ten absolventák, samozřejmě, že? Tam trochu jsme se zpozdili při úpravách a právě teď se snažíme dostat do zušky. Jak můžete vidět, tak už mám na sobě oblečení,
hodné absolventiáku. OK, už jsem na místě a za chvilku budu teda zkoušet svoji virtuozitu. Dnešní výhod byl opravdu superbý a představte si, že bychom to mohli brát jako stroj času. Ano, přesně tak, stroj času, protože ráno jsem vstával přítomnosti, pak jsem vyrazil do BB centra, což byla budoucnost, luxus, a teď jsem teď v minulosti, kde vlastně s touto architektonikou a s představením budeme teď hrát. Nevypadám hezky. A neumím uzavřít, bylo by stejný den, tak teda uzavírám random vlog ze středy. V neděli vyjde random vlog ze Santiu, takže se máte na co těšit. Jestli nám se teda spustit random vlog ze Santiu, tak se mějte hezky a nařízkovaný.